Dobrý den. Jmenuji se Jan. Jsem skladatel. Poslední dobou mi přijde, že není něco v pořádku. Poslední rok a půl jsem se věnoval jenom hudbě. Už Mozart věřil, že někde v notách se skrývá dokonalá melodie a já chci jeho teorii potvrdit. Ale zradila mě vlastní hlava. Kůň? Louka. Kočka? Pes. Stůl? Židle. Dobře, Honzo. Tak teď si to můžeme všechno povědět, ano? Myslel jsem, že mi vaše terapie pomůže, ale když jsem šel z práce domů. Tady mi došlo, že je čas se jít léčit.
A teď už se cítíte líp? Mnohem líp. To jsem opravdu moc ráda. Vypadá, že se to zlepšuje. Děkuji. V každém případě vám dám nové léky a pak už můžete jít. Děkuji. Prosím. Takže příští týden? Ano, přesně tak. Naschledanou. Myslel jsem, že je to za mnou, ale děje se to znovu. Konečně ticho.